Dobrý den, pouze magistr. Frýdek, jak již bylo řečeno, ekonomický lem, to znamená cirka 2,5 tisíce spisů, 12 zaměstnanců. Takže příliš. Já s dovolením budu chodit, já jsem zvyklý chodit, takže já bych se s váma rád podělil o zkušenosti soudního exekutora s insolvenčním řízením. Co se týče insolvenčního řízení, mám za to, že určitou kvalifikaci k tomu, abych vás seznámil s tím, co nás teda jako exekutory čeká v insolvenčním řízení, je i to, že jsem před dávnými lety složil i zkoušky insolvenčního správce, takže do té problematiky vidím i trošičku z druhé strany, takže můžu říct, že co se týče insolvenčních správců, v určitých případech se s námi můžou podělit o své zkušenosti, když jejich tarif byl taktéž dočasně na základě jakýchsi analýz ministerstva snížen na 2% u zajištěných věřitelů, následně zpětně zvýšen na 9%. A další paralely zde byly možno najít, ale s ohledem na to, že mám za to, že insolvenční řízení je možná ještě větší hrozbou pro soudní exekutory, co se týče odměny, než je plánovaná ministerská vyhláška nebo snížení tarifu, tak bych vás chtěl seznámit s 3 mlýnskými koly, které soudního exekutora v insolvenčním řízení potkávají. První je to, že insolvenční řízení si osvojilo jak kdyby pravomoc určovat, kdy již je vymožené plnění vlastnictvím věřitele a kdy je zpětně vtahováno, zpětně například i o několik let, kdy bylo vymoženo a čeká na účtu soudního exekutora z důvodu, že jsou tam odvolání, opravné prostředky, návrhy na zastavení, čeká na vyplacení věřiteli. Tak zde si insolvenční soudy tedy osvojili tu pravomoc rozhodovat, kdy to vymožené plnění již je vymoženo a kdy nikoliv. Druhé mlýnské kolo, kterého soudního exekutora čeká v insolvenčním řízení, je martyrium přihlašování odměn soudního exekutora v insolvenčním řízení. Pěkně to uvedl můj předřečník, pan doktor Bureš. Mám za to, že současný stav judikatury je zcela tristní, co se týče odměny exekutora, protože to, co tady nezaznělo u pana doktora Bureše, je to, že soudní exekutor činí, koná, vznikají mu náklady, hotové výdaje a podle toho posledního judikátu, který zmiňoval, tak tyto náklady si soudní exekutor ani nemůže přihlásit, což je dle mého názoru špatně. Třetí mlýnské kolo, které soudního exekutora již opětovně mele, je to, že soudní exekutor má taky jakousi další činnost, která je v tom, jak kdyby velice přínosná, že je určitými lázněmi pro toho soudního exekutora, protože není tak stresující jako exekuční činnost. A jedna z těch dobrovolných nebo dalších činností soudního exekutora je pořádání tedy dobrovolných veřejných dražeb. Neexistují neveřejné dražby. Avšak s ohledem na kauzu Čechmánek, respektive jak odvolat doktora Cupku, bylo insolvenčními soudy rozhodováno o tom, zda soudní exekutor je osobou, která je oprávněna v insolvenci dražit a případně nikoliv. Což je zarážející i s tím, že od mého nástupu do funkce soudního exekutora jsem vydražil možná 100 nemovitostí a jak sleduji tu kauzu celou, tak mám za to, že 100 nových vlastníků může spoléhat pouze na to, že v mezidobí vydrží své vlastnické právo, protože insolvenční soudy tedy mají názor, že smlouvy, na základě kterých jsem dražil, jsou absolutně neplatné. Takže pojďme se rychle, mám 3 slajdy, doufám, že to stihneme, pane doktore, podívat blíž na ty 3 mlýnské kameny. První je vymožené plnění. Zásadní okamžik, ke kterému se naváže přednost insolvence před exekucí. Dříve při ZKV
žádný takový problém nebyl, nezažili jsme u zákoně o konkurzu a vyrovnání nikdy žádný problém, že by zde byla nějaká judikatura ohledně toho, kdy je vymoženým plněním, kdy náleží dlužníkovi. Neexistovalo to z toho důvodu, že ZKV vázalo účinky přednosti až na rozhodnutí o úpadku, to znamená, že do té doby samozřejmě ten věřitel ty peníze dostal, nebyl tady žádný problém. Tvrzená nevýhoda a taky ten podnět, proč se to měnilo, bylo to, že zde měla být malá ochrana majetku dlužníka pro všechny věřitele, tedy ochrana za účelem poměrného uspokojení všech věřitelů. Takže účinný insolvenční zákon to tedy navázal na podání návrhu. Dle mého názoru tvrzená nevýhoda je jednoznačná široká možnost zneužití formou šikanózních návrhů. Co se týče tvrzené obrany předběžného opatřením pro soudního exekutora, toto v praxi nefunguje z dvou jednoduchých důvodů. Za prvé, insolvenční soudy nejsou vůbec schopny v nějakém rozumném termínu ty návrhy naskenovat. Já můžu podat předběžné opatření až v okamžiku, když znám obsah toho návrhu dlužníka. Když je tam napsáno, že s ohledem na vytížení soudu nelze naskenovat včas, tak to považuji za chybu. Nemám se vůči čemu bránit, musím otravovat soud, aby mi poslal ten návrh, aby se k němu mohl vyjádřit. Za druhé, soudy, včetně vrchních, říkají, jsme u prvního slajdu, takže omlouvám se, ale budu muset pokračovat, že soudní exekutor je osobou, která musí zaplatit soudní poplatek za předběžné opatření 1000 nebo 2000 korun a nepovažují podání předběžného opatření za výkon soudní moci. Takže, co se týče vymoženého plnění, nejprve zde byla judikatura, která říkala, že v případě, že dlužník zaplatil soudnímu exekutorovi, dluh dlužníka vůči věřiteli zaniká a od toho okamžiku neběží úroky z prodlení. Proti tomu se vymezil samozřejmě usnesení Nejvyššího soudu, které bylo zmiňováno i panem doktorem Burešem z roku 2012, které v zásadě říká, až vyplacením oprávněnému přechází vlastnické právo k penězům na věřitele, respektive na oprávněného. Nad čím bych poplakal velice krátce, protože nemám čas, je to, že vypořádání se s předchozím judikátem bylo provedeno jednou jedinou větou. Je nepřípadný, neboť v něm byla řešena věc skutkově i právně odlišná. V čem byla skutkově odlišná? V čem byla právně odlišná? Žádná právní argumentace. Nejvyšší soud. Co se týče odměn soudního exekutora, zde tedy navazuji opět na to rozhodnutí Nejvyššího soudu, kterým jsem končil u minulého slajdu. To řeklo, nestačí-li soudní exekutor vyplatit vymožené plnění oprávněnému, vydává do insolvenčního řízení, pouze v případě zpeněžování odečítá své náklady. Tady bych poukázal na to, že to je inspirováno samozřejmě Krajským soudem v Praze, který rozhodoval ve věcech výkonu rozhodnutí, že soud, respektive stát, má právo si odečíst náklady v případě, že vydává do konkurzního řízení. Tak, následně tato judikatura byla vyvíjena dál, a to rozhodnutím z roku 2014, které bylo tedy publikováno, které říká, nestačí-li soudní exekutor vyplatit vymožené plnění oprávněnému, vydává se do IŘED. Do insolvenčního řízení, nikdy neočítává své náklady. To byla tedy ten první krok k v zásadě faktickému odstranění nákladů soudního exekutora z insolvenčního řízení. Argumentem je jakýmsi způsobem princip pari passu či modla poměrného uspokojení. Zde bych řekl jednu jedinou věc. V případě konkurzu, nikoliv oddlužení, je většina všech plnění, které plynou věřitelům, vyplacena na základě pořadí, nikoliv na základě poměrného uspokojení, protože většina majetku dlužníka v konkurzu je obestavěná ve prospěch zajištěných věřitelů. Tedy princip vyplácení v konkurzu se neliší od principu vyplácení v exekuci.
Vůči tomu bych pro ty, které ten problém zajímá, odkázal na článek profesora Mokala, který se zabývá právě tím mýtem pari pasů a srovnává to s informacemi, které jsou v Anglii. Je to profesor práva z Cambridge, velice zajímavý článek. Tak, co se týče odměny soudního exekutora podruhé, toto je zmiňované rozhodnutí Nejvyššího soudu, které zmiňoval pan doktor Bureš. Jak vidíte, ještě nemá přidělenou číslo k publikaci, ale jak již jsem bez toho, abych věděl informace od doktora Bureše, jsem předpokládal, že číslo mu bude uděleno. Zavádí pravidlo, soudní exekutor nic nevymohl, nic nedostane. Tady zase bych trošku potáhl paralelu s insolvenčním řízením. Zažil jsem taktéž situaci, kdy v insolvenčním řízení insolvenční správci museli zpeněžit, aby měli nárok na minimální odměnu. Tehdy běhali kolegové a říkali, musím zpeněžit varnou konvici, abych dostal 45 000. Je to nesmysl a pramení z extenzivního využití nálezu Ústavního soudu, které jsem vám tady vyjmenoval, a v zásadě v nejabsurdnějším případě znamená, že soudní exekutor připraví dražbu, zaplatí veškeré náklady, zaplatí náklady znalce a následně nebude mít možnost si ani ty náklady v insolvenčním řízení přihlásit. Respektive budou mu vždy popřeny. To znamená, nebude jako účastník, aby mu případně v nejlepším případě bylo zaplaceno 30% za 5 let, vůbec možnost účastnit tedy toho hromadné likvidace majetku dlužníka. Proto když pan doktor Bureš říkal, že ten exekutor se má postavit do řady s ostatními věřiteli, on do té řady spuštěn nebude. Mám za to, že tímto kombinací těchto judikátů s judikátem Ústavního soudu, který říká, že povinnost nést náklady exekuce oprávněným pouze podle zavinění, to znamená fakticky nikdy, se stalo to, že exekutorovi je náhrada nákladů exekuce odepírána, což by ve svém důsledku mohlo znamenat zmenšení majetku exekutora, tedy porušení paragrafu článku 11 listiny. To znamená, já budu platit znalce a nebudu mít možnost si uspokojit ani ty náklady tohoto znalce. Tak, zde bych možná odkázal na jedno rozhodnutí Ústavního soudu, které se týká insolvenčních správců, zase paralela, které říká, výkon funkce správce konkurzní podstaty nelze podřadit pod službu uložená zákonem pro ochranu práv druhých. Dále, soud sice může jedné skupině poskytnout méně výhod než jiné, ale nesmí postupovat libovolně a zároveň v případě, že v konkurzním řízení není zpeněžen žádný majetek a záloha nebyla složená, nutno pak považovat za porušení ústavního principu neaccesorické rovnosti stav, když ten správce nedostane tedy odměnu. Na základě tohoto judikátu správci dostávají zaplacenou minimální odměnu ze státního rozpočtu, která není malá, je 45 000 bez DPH. Takže podle mého kombinaci tohoto judikátu s argumentací, kterou jsem nastínil vedle, je možné ještě tento stav zvrátit, možná u Ústavního soudu. Poslední věc, která tady jsem chtěl zmínit, jsou veřejné dražby soudním exekutorem pro insolvenční správce. Tento způsob má nespornou výhodu v okamžiku, když jeden ze spoluvlastníků je v exekuci a druhý skončil v insolvenci. V tom případě je dobré tu nemovitost prodávat celou, nikoli po částech, jednu část v rámci exekuce a druhou část například z volné ruky. Protože v okamžiku, když jednu část koupí ta osoba v dražbě, tak následně, respektive z volné ruky, tak následně v dražbě může být objektem jakéhosi vydírání těch ostatních, případně naopak zájemců. Takže tohle je nesporná výhoda. Nadto historicky s elektronickými dražbami, které jsou nejčastější dnes, má nejdelší zkušenost právě exekutorský stav. Soudní exekutorové dražili bez problémů až do minulého roku pro insolvenční správce, kdy nastal zlomový bod, a to kauza Čechmánek.
V tomto je vývoj takový, že usnesením Krajského soudu v Brně údajně nelze dražit prostřednictvím soudního exekutora. Vrchní soud v Olomouci to samozřejmě potvrdil. Dnes to ví všichni insolvenční správci s ohledem na to, že samozřejmě Asociace dražebníků České republiky nelení a posílala oběžné maily, které jim informuje veškeré správce. Tak, z odůvodnění. Soud si s odůvodněním opět nedal vůbec žádnou práci. Jsem tedy zvědav, co řekne Nejvyšší soud, případně ústavní. Tvrdí totiž, že ten majetek nelze zpeněžovat mimo dražbu, že jakýmsi způsobem mimo dražbu by dražba nemohla být dražbou, protože je to přeci dražba, která je veřejná. Na druhou stranu ve stejném odůvodnění tvrdí, že v našem zákoně o soudních exekutorech, nebo o exekučním řádě, není v názvu naší dražby slovo veřejná, tím pádem jakýmsi způsobem nelze podřadit ani pod pojem veřejná dražba. Tedy je tady zde jenom a výlučně vše postaveno na gramatickém výkladu. Děkuji za pozornost, omlouvám, že jsem přetáhl. Děkuji.